Vážení přátelé kluby, jestli to řeška Studiozy, dovolte mi, abych přečetl zdravici, kterou chceme jako každý rok poslat Kubánskému institutu přátelství mezi národy, tedy naší partnerské organizaci v Kubánské republice. Kubánský institut přátelství mezi národy, Havana, Kuba. Vážení přátelé a Studiozy, zasíláme vám i celému kubánskému lidu své vřelé pozdravy z celorepublikového výročního shromáždění Společnosti česko-kubánského přátelství. Chceme vás ubezpečit o naší plné a upřímné solidaritě s vaší překrásnou zemí a jejím statečným lidem. Obdivujeme hrdinství vašeho národa, který se tváří tvář imperialismu dokázal zepřít a uhájit svou nezávislost a socialismus. Jednoznačně odsuzujeme zločinou více než půl století trvající blokádu Kuby Spojenými státy americkými a žádáme její bezprostřední ukončení. Ostře protestujeme proti neustálému vměšování Washingtonu do kubánských záležitostí. Požadujeme, aby Spojené státy americké přestaly s poskytováním útočiště usvědčeným protikubánským teroristům, zodpovědným za vraždy, únosy, bombové útoky a sabotáže a trváme na okamžitém vydání těchto zločinců spravedlnosti. I nadále napínáme své síly pro spravedlivý boj za okamžité osvobození kubánské pětice, bojovníků proti terorismu, nespravedlivě vězněných ve Spojených státech amerických a za jejich návrat do vlasti. Těmto pěti kubánským protiteroristickým bojovníkům zasíláme své srdečné solidární pozdravy. Přátelé a soudruzi, společnost Česko-kubánského přátelství oslavila v minulém roce 20 let svého působení. Po celou dobu své existence pracovala naše společnost na rozvíjení přátelství a solidarity se socialistickou Kubou a jejím lidem. Rádi vám vzkazujeme, že v této důležité činnosti budeme z plných sil pokračovat i nadále. Ať je česko-kubánské přátelství, ať je socialistická Kuba.